To dveří, ale pouze jeden proúnik. Ble, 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 ble. Tohle je asi ta nejšílenější challenge. Vidím. Tak sleduj až do konce. Ach jo, do čeho jsem si to zase pustil? Zahadný dveří a pouze jedny proúnik. No lidi, myslím si, že dnešní challenge bude vážně zajímavý. Nevíš, co vymýšlet, protože tyhle té kidy, které sledují ty tvoje pičoviny, co ty natáčíš, nevíš, co natáčet, tak se pojď do starých videí a tam najdeš, že bys mohl natáčet to a to. Což je skvělý nápad samozřejmě, že? A protože už za chvíli do téhle místnosti zavřeme Humiho s Domčou. A pokud otevřou špatný dveře... Počkej, Humi má fakt fousy. Tak je čeká menší vtipný překvapení. Takže rozhodně sledujte až do konce, pokud jste ještě neklikli na tlačítko odběru. Ne, ani neklikni. A já si myslím, že můžeme začít. No lidi, těch dveří je tady fakt dost. Myslím si, že jsi dal opravdu velkou práci. Ale na ne, začátek jsi Ukrajinky. Dveře nechci, takže to dám Humi. No. Bez tak to udělali Ukrajinci za 100 nebo za 200 na hodinu. Třeba hned tyhle. No pak fouf, teď to má úplně škaredé, to neumí tak to. To byl dort, Humi, to byl dort. Ne, není špatný. Ale takhle si ho vůbec nedám, ach jo. No Humi, si nám to docela pochutnal, tak uvidíme, co bude za těmahle dveřma. No uvidíme. Au, co? Au, to jsou míčky. Wow. Hrozně to bolí, tak já nevím, ale očividně tvoje fyzička bude stát za velkého Madrida. Domčova fyzička rovná se ještě horší než fyzička šopoholika Del. Potom dortičku by mohlo být něco dobrý i k pitíčku, tak na to se celkem těším, jdeme na to. Čau, prosím tě, odběřík jsem jenom já. Nedělám si pravdu. To nechceš, aby ti někdo do... No, do ksichtu nasypal... Mouku ještě do očí. Jo, to muselo trošku hodně štípat. No teda! Co to je? Co to je? Pane bože. Já už nechci. Tak to pěkně. No Humi, ty vypadáš trošku jako bomba. Já jsem viděl něco pití, ach jo. Domčo, ty medituješ? Ne, já jsem jenom připravený tady u těch. Ten Domčo, jak tam prostě... Minuta ticha. Dveří, furt vybíráme červený, tak jsem si vybral tyhle dolní bílý. No, tak to jsem zvědavej, tak je pojď otevřít. A co tam bude? Au! Bleh! Cítím ho! Jako není špatný, ale asi jsem ho roz... Počkej, a proč je ten kečup hnědý? Hnědočervený? Je červený. Jo, úplně jako rajčátko. No, nejsi jak rajčátko, to je trošku aj hnědá. Já to mě nezávidím Mouku. Na sobě, no a začínám se bát, co nás dneska ještě čeká, no a už jsem tady u těch dveří, tak je rovnou otevřu. Au, tak, jo, kluci, získáváte dárek v podobě čepice a brýlí, ale musíte si to nějak rozdělit. Já chci čepičku s Borískem. Ne, já jsem jí chtěl taky. Ne, já jí chci, Humi, prosím. No dobře. To jsem tak chtěl taky. Jo, super, tak jo, výborně. A jako další otevíráš ty, Domčo. Tak jo, jdu vybrat. Ou, zajímavý nápad, Domčo! Co? Ty zelený! Jo, tak já jdu k ním. No, tak... Ou! Proč ti to umí, ten kečup? No teda! Tak proč tam stojíš? Proč neuhneš, ti idioté? O toho kečupu! Ou, není to moc příjemný, je to docela studený! Ou, to je celá vánice, Domčo! Může jít na řadu Humi! Jo, no, ty jsi úplně bo... Pane bože, ten jeho mrtvý smích, to se nedá. Okej, totálně to z tebe teče. Domča to měl teď docela dobrý, protože tou vodou se celý opláchnul, no a já začínám mít docela hlad, dal by si třeba svíčkovou se šesti, tu mám fakt rád a rovnou beru... Svíčkovou? No já nevím, na kterých je to oblíbené jídlo, já to třeba úplně, já vím, jsou divný, ale jako, já to úplně moc nemusím. Tahle ty žlutý dvíčka. No? Jsem zvědavej, Humi, jestli budeš mít takový štěstí a vážně tam bude svíčková. Pane bože, na co to čumím? Jdeme na to, au, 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 au.
To vypadá jako píčková. No teda! Je zlat? Přidej hořkicu, ne? No mi tohle je hořčice a koukám, že mám... Hláška 2021. Co by za to děti na, v Africe dali? Hláška 2022. Co by na to děti na Ukrajině za to dali? Úplně stejnou barvu, jako ta žlutá skřínka. Lidi, ještě předtím, než otevřu další dvířka, tak mi nezapomeňte kliknout na tlačítko lajku a dejte tady takových 50... Drž hobu. 15 000 a já už můžu asi otevřít další dveře, tak jo, vybírám tyhle ty. O, to, co? Dobčo, ty jsou výjimečný, mají v sobě šleáčku. To bych chtěl otevřít, mňam, to bych si chtěl nasypat do huby, já vím, to je... parasárna, ale já bych to udělal. No i co, já si koupím šlehačku a udělám z toho challenge. Jestli to dokážu, najednou si to vystříkat do hubě, jsem debil. Co mě to napadá? Výborný, a vypadá zbešně jako sněhu. Vždycky zaprasený brýlí, skoro nic nevidím, tak vyberu nějaký kolem sebe, no třeba tohle, jdeme na to. Tak, oh! To je, aha, denerka. No to je sliz, humy. To je sliz? To je úplně nesnášen slizy, že na nás, a teď už nevidím vůbec nic, na ty brýle kašu, a taky to strašně studí, já no sluší ti to. Teďkon bych mohl kluky překvapit třeba párkama, dáme nějakou párkovou party, proto na sobě mám tenhle ten kostým párku v brohlíku, ale ještě předtím bych vám chtěl říct jednu věc, ale řeknu vám jenom pouze, když kliknete na tlačítko odběru, už jste klikli, tak dobrý, chtěl bych vás upozornit, že přesně 31. října, což je na Halloween, budeme představovat tenhle ten super novej merch. 31. října, což je na Halloween. Myslíte vážně? Teď to je 25-letý kluk, který neví, že to je 1. a 2. listopadu. Budeme ho na tom livestreamu dokonce i podepisovat. Je tady takhle Borísek. Do livestreamu? U Fizzyho? Budu na to čumět. Má pod sebou dýni a je to fakt skvělý. A je to totální limitka, takže byste si rovnou měli dát i zvoneček. To je úterý, tak jo, na to budu čumět. Já na to udělám reakci na část. Jo, to nepřijdete. No dobrý, já už se nebudu okecávat a jdeme zazvonit na kluky. No, co? Někdo zvonil? No, tak. To byla česká pošta. Myslí to vážně? Pane bože, na to se nedá čumět. Na Favi najdete hodně nábytku. Hodně. Vyhledávač nábytku. Dobré párky. No dobrý, Vítě vás takhle potěšil, ale stále nemáte dveře pro unik. Dobře, nevím jak tebe, ale mě už to tady nebaví se celý volepenej. Už ty prostě pryč, vyberu rovnou tyhle dveře. No. Všude pod sebou a hlavně všude na hlavě. Jo, já prostě nechci, chci konec. No, tak musíte najít ty správný dveře. Já už nevím, kde hledat. Lidi, schválně napište dolů do komentářů, která věc byla dneska nejhorší. Ty jsi byl dneska nejhorší. A já už jdu vybrat dveře, vybírám tyhle ty. Hlinu do ksichtu. Nebo co to je, to není hlina. Ale to je kafíčko, já co je to jelína? Jsme aspoň takový bleskové. To jo, ale trošku to vypadá jak hlína, domčo. Je to totálně hnědý. Ale aspoň mi to nešlo. Jako tvoje horodrica. Může mi snad úplně jedno, co schytám, protože už toho dneska bylo hodně, tak pojď do mě. Au, to je ocet, humy. Tak možná neuneš. Ne, to pálí. Co? To je fakt síla. Pálí, já, pane bože. Tenisáky do koulí. A proč neuhneš? Já to celou dobu nechápu. Proč neuhneš? To jsou nebíčky, škoda, že už
třeba pálky, aspoň bychom se tady mohli s Umem hrát. To je pravda, mohli jste si pořádně zahrát tenis. Jo, by to chtělo ty pálky, jak říkal Domča, aby jsme si mohli zahrát, nebo vlepšit. A najednou to máš Umy, to je asi tady uvězněný. Je ten únik, tak jdem otevřít třeba ten metrovelník. No, ou. Cože? Okay. Tohle je pozitivní, Umy, ne, jsou to cereálie. To by šlo, ale to už je na mě nalepený, no, mohli přijít o něco dřív. A prosím, já chci taky něco dobrýho. No, konzervy jsou dobré. No kluci, to znamená, že máte konec! Jak jako? Konečně, jo! Řešili jsme to, zvládli jsme to a to znamená, že jsme úplně na konci videa. Tak pokud se vám líbilo, běžte dolů, klikněte na tlačítko lajku, odběru zvonečku a uvidíme zase příště u nějaký šílenosti. Ježe. Koníš ty nejstylovější věci? Ne! To rozhodně koukni na fysyshop.cz a hned potom klikni na tlačítko. Ach jo. Takže se mějte hezky a u další reakce zase čau.